Ahoj, som Marek Janečka. V Brvnách si verím aspoň na jednu trefu a vytiahol som si bonus volej. Ahoj, ja som Tomáš Wagner. Břeven moc nebude, to víme, ale vybral jsem si střelbu naslepo a na tu si věřím. Ahoj, já jsem Honza Moravec. Na břevna si věřím, trefím dvě a vytal jsem si žongry. Tak ahoj, já jsem Tomáš Weber. Doufám, že trefím aspoň jedno břevno a na mě zbyla hlava, tak uvidíme. Tak, to jsem potřeboval. Ano! Chlapci, to je náhoda. To je jak, jak vole přijdou kameny, vole jsem úplně. To snad ne. No to je. Pojď. Marečku, pojď. Yeah. Kokoši chytci. Mám splněné, můžem jít domov. Fešák. Ty, krása. Ty. Jen padají ty trenky. Bebry se nás takhle vyrovná, ty vole. Nič. Berky, jak ty si bílej? No, právě, že jsem tam naslovně. Kamará. To je moc. Já klasicky dal za jeden bodí, jo. Krása. Zipe. Ne. Lízala. Ty jsi šťastný, ty vole. Skákavou nějakou. Normálně. Lepší ti nedám už. Čekaj, kam to kopeš? Jo. Tak pohodíte, ale... Hej, tak skoro plný počet. Ježiš. Tak to dáš. No pojďme. Jsi taky vysoký. Ne, klakni si. Předo mnou. Pojď sem. Švéd jeden. Hoši, jestli tam ten balon bude, ale... Protože zrovna si já vezmu zase toto. Chceš být rozbehu? Tak jako to jinak netrefím. No dobře, počkej. Jde tam. Je tu. Tak. To je nesmysl. No dále, můžeš. Můžu jo. Jo. Počkej, to neplatí, ještě jsem se dal. Ty jste dali pryč, no. Jste už ne. Počkej, pojď doma. Jo, vole, co vám to machuje, co mi se? To vůjde. Můžu jo. Už tam bude. Potom je bude stejnej ten kop, ale že? Gól? Gól, jo, ale. Pod Jabloncem, tak vyhráme. Už je dávno, kamaráde. Důležitý to bylo v Jihlavě. A bylo to daleko, nebo ne? No, bylo to blízko. Jako břevnu? No, po zemi. Fakt?